No, tak právě jsme došli na Grand Place, holandsky Grotemarkt a anglicky Market Square. Po levé straně vidíme, jo, a tady o tom koluje legenda, že architekt... A jak se jmenoval, prosím? Hledám to. Teď je co jiného. Ten architekt by mohl být... No ten architekt, jo, tak koluje pravděpodobně Marshall de... No to asi nebude Marshall. Každopádně, když zjistil, že levá a pravá strana, ty křídla, nejsou stejné velikosti, totiž, že ta věž není úplně ve prostřed, tak vylez úplně na nejvyšší point toho a skočil a zabil se, protože to nemohl překousnout, že to dílo nedokonal tak dokonale. Ono to je dokonce i vidět, že tam ta strana je vlastně kratší než tady tahle strana. No, ano. Výborně. Turist. Na tom domě, který je v mém pozadí, je kolem 300. Můžeme si trochu popodál tam, abych udělala pěknou fotku? Děkuji. Trošku dál. Samozřejmě je to town hall, že jo, městská hala. Radnice. Ano. Jo. A na té radnici je totiž něco zajímavého. 203 těch malých sošek. Já předtím jsem se to nepamatovala. A naproti vidíme... Ano, jdem poslouchat. Vidíme Guildhouse. Počkej, to není on. Ne. Ten bude na jiném náměstí. A naproti vidíme... Ke Guildhouse se vrátíme posleze. Naproti vidíme King's House. A dřív se to jmenovalo Broadhouse. Správně od toho odvozujeme, že chleba, protože dřív tam byla pekárna pro krále. Takže pro mě. No. No, to bylo spíš... Takže my pokračujeme dále. No. Takže... Vidíme se ještě Není tohle posléze. ten... Jo a tohle totiž. To je ten Guildhouse. Aha, už jsme se k němu dostali. Tak. Děkujeme. Tak zatím děkujeme za průvodní slovo. Tak jo. Děkujeme, paní průvodkyně.